kopce pěšky, z kopce koloběžkou, jela teta Veška za tetou Bleškou. Našla ji uprostřed práce na zahrádce, jak v kořápce míchá pivo vařečkou. Tam v leším domečku na krčím kopečku ve všivé zahrádce, slepičí z kořápce Bleška pivo vařila. Vážnost, že mu dodá jen kat a blázen. Král, že musí kata míti, aby se lid bál, jen bláznovi dovoliti, aby se mu smál. Král se vrátil na svůj hrad, poslech bábu a byl rád. Od té doby panoval kat, blázen a král. Dovolte, bych suše předpokládal, Golema, že všichni znáte tu. Rabí Liv, že z hlíny ho uplácal, protože měl vzteka na tetu. Ta teta mu někam založila jeho starou novou trumpetu. Krčmář zhasne, kovbojové stichnou, stěšen pirát tvář si zakryje. Rudé skvav se chvějí a pak vzdychnou, blíží se k nám postrach prérie. A kdo to je? Mary, babička Mary. Je to pravda od věka, šaty dělají člověka. Kdo je nemá, ať od lidí pranic nečeká. Do kabát jsme nahatý, od hlavy až do paty.